Bet, Berho! Berho! Berho, Betty! Berho! Dému, dému! Samozřejmě, pane Drvoták, samozřejmě. Musíme si pomáhat, že? A zvlášť v takových těch posledních věcech, kde člověk... What? She's big killer machine. Máme taky za dům nějakou odpověď. Berho, Betty! Berho! Dému! She just twisted my hand. What did you say? She twisted my hand. Oh, really? Yeah, she's more powerful than you. No. Yeah? No. I'm more powerful than her. Ha, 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 ha.